Česká sprinterská štafeta doběhla ve světovém finále na skvělém pátém místě v sezónním výkonu 39.75, tak jaké jsou ty pocity těsně po finále? Tak já si myslím, že co víc jsme mohli přát, jako než být opět na světě, to jako nemá co dokumentovat. No, tak já si myslím, že tohle je fakt jako životní úspěch pro nás všechny asi. A nevím co říct, prostě bylo to úžasný, atmosféra tady byla fakt skvělá a užili jsme si to. A podali co nejlepší výkon. Povedlo se nám to, já taky už nemám co říct. Krásný závod. Pátý na světě, no, dobrý. Cipravit. Tak já však nemám co říct, s klukama souhlasím, je to super výkon, já jsem spokojený a to je dobře. Tak gratulujeme k úžasnému výsledku. Díky.